Takže já vás všechny zdravím. Po dlouhé době jsem vyrazil s kamarádem na ryby, nedaleko do Mažlic, na jednu svazovou vodu. Teďko nám přišel konečně první kapr. Sice je to špuntík, ale nádherný. Zabral na dvě količky devil squidu, oblaný v pastě. Tak ho, jdem kluka pustit. Tak tady máme vítěznou sestavu, krmítko místo olova, PVAčko přímo s devil squidem a dvě patnáctky s devil squidem zabalené v pastě kvůli bahnu. Takže tam jdem nahodit znova a budeme čekat na další rybu. Tady se podíváme ke kamarádovi. Tak Martine, co nám tam dáš? Co tam budeš dávat? No, takže dneska chytáme kopří guláš, veletky 8 mm. Pod to dávám plovoucí kukuřici a obalil jsem to pastou sherry. Do krmítka dávám šrot. Je nervózní poprvé na kameře, to se stává. Nebudem mu dál trápit a jdem chytat. Takže jsme se dočkali další ryby po 6 hodinách. Není to nic, žádný obr, ale potěšil. A na to co chytil? Chytil jsem ho na jednu kuličku devil squida, obalenou v pastě sherry. Tak super, tak ho jdem pustit. Tak ho pustíme zpátky a počkáme na dalšího. Takže já doufám, že se vám toto video líbil. Bohužel jsme každý chytili jednoho kopra. Já teďko o jednoho přišel. Takže příští úprava bude určitě zase sem, až bude mít oba čas. A konec slova nechám tady na Martina. Takže já se s váma taky rozloučím. Doufám, že se vám bude video líbit. Moc ryb jsme nepochytali, ale to nevadí. A snad to příště bude lepší. Takže rybářům Petru zelené, rybářům čus. A ne rybářům čus.